My jsme viděli, že Třinec, že se zvedá, přišel tam nový trenér do Pita, poslední zápasy nedostali moc gólu, věděli jsme, že těch gólů nepadne ani moc dneska. Tady padly slova, že takový zápasy prostě jsou o málo gole, že nemůžeme každému dát 5 gólů a je to takový playoffový zápas a my jsme rádi, že jsme to zvládli. Je to určitě hezký, že jsme máme takovou sérii, ale my na to nemůžeme koukat, my musíme furt šlapat stejný výkon a i od zápasu dál a nekoukat na nějaký série, jako co se stane a co ne. Co bys ty si dal takový jako novoroční přání pro klub nebo pro sebe? Tak samozřejmě v této těžké době mír, zdravíčko a co se týká té hokejové stránky, aby jsme vyhrali ten poslední zápas sezóny. Velmi si to prajeme, velmi si to želám, všetci o tom sníváme a myslím si, že když budeme o tom snívat úplně všetci v Liberci, tak se nám to podarí. Všetko dobré do nového roku prajeme, ano, všetko dobré.